ručička na plynu mě bolí jak prase. Tady. Jo, tady no. Jinak je to jako dobrý, jo? Ale je prděl přes ty hupelce tomu pomáhá. To já jsem teďka jel zase driftem prdělí, protože jsem přejížděl a lehce jsem si přidal ještě na té trávě a teď jenom prděl. Ej! To zase začal potom prostředku táhat bokem, říkám, do hajzlu. Jako na trojku tady šlo, já jsem to tady táhl na trojku potom, to šlo? Já měl dvojku vytočenou někde nějakých 85, jsem zkusil, ale to už mě z těch řídítek rve. To když tomu pomůžeš, tohle to skáče normálně, je, to je prdel, tyhle, no. Nic. Někde pak zastavím, dám vodu. No. Takže já ještě kousek popojedu a někde nějaký místečko zastavím. To je správná cesta. Ale asi jo. Bacha. A měl bych si založit plexi, ale já si nechci být vyšší okropí. Mám takový pocit, že to za chvíli zmizí. To do lesa. Nenajdem se. Au. Tak přesně tohle je důvod, proč vyskla pěcí zrcátka. Oj. Ale dobrý. Skoro dobrý, ale já musím bokem. Protože pod tím nepodjedu i s motorkou asi, nebo jo? Dělka. Au. Haha. Ale ještě jednu důležitou věc potřebuji nějaký dělat. Mimo jiné natočit Michala, jak to tam s tím prdlá. Jseš moc vysokej, viď? Počkej. Něco z toho odmontujem a ono to půjde. Kurva, tady se ale zapíchnu. Do sraček. Asi dobrý. Já jak jsem na ní seděl, tak to bylo lepší. Ty seš moc vysoký, viď? Počkej, Mišáku. Jo, hele, tady je průjezd, tak asi ono. Tadyhle je cesta zpátky. Tak jestli se dostaneš na pole, tak tady máš rigolek. No, to se na ten rigol podívat. Tenhle je v pohodě. A je vidět, že už ho někdo použil. To je rozhrabaný od motorky. Hele, kdyby jsme jí poklopili. Kdybychom ji ponořili. Jo? Když si musel strašně stáhnout na druhý rád. No a co vadilo? Zrcátka nebo plego? Plego hodně. Tak to jsou 4 šroubky, ne? Akorát kurva, jsem si to na hřadínek vzal, blbec. Tady to je v pohodě, podle mě tohle je lepší než ta tvoje část. Projedu. No hele, budeš slavnej, protože to točím. Jau, ale ty větve mě serou teda. Jak je nevidím, jak jsou nade mnou, tak furt do nějakých narážím. Makovicou. Bo.
Chceš pomoct zatlačit nebo to proskočíš? A jo, vidíte. Já myslím, že to je hlubší ten rigol. Tady máš takovou pěknou větev, když tak, kdybys... No vidíš to, tak už vidíme další výhodu báby. Je nízkoprofilová. Mám nízkoprofilovou bábu. Já jsem to měl tak, nevím, centiáček dva. Ano, už tam narazili asi takovýhle vysoký stroj. Tady ještě pak jedna šoustka. Tak jo, tak jdem na to. To je celý nějaký, vole, takový nízký tady. Trial, tyjo. Jsme to mohli rovnou celý jet po tý louce, vole. A nějakej myslivec nás za chvíli střelí do prdele, vole. Tady je naparkovaný. To nebude houbaš takhle hluboko. Sračky. Oh, se kusem, ale metě, kurva, vole, tak to bylo těsně. Do lajku. No, zase jsem tam nevěl. Piči, vole, já nestihnu, vole, zatočit mimo ty kokoty. Mimo ty kokoty. Taky pěkná cesta, jako žádná cesta. Ale tady nebude, tady jen bandy střeleček. Takže tady jedem do hajzlu. Abych tady dal to pití. Já si posunu mapu. Tam zase jsem nebyl schopný, já idiot, před tou srágorou najet na to suchý. Zas taková ta klasika, čumíš na to, na co nechceš najet a vjedeš do toho. Jsem tam tancoval jak idiot v tom. Dobrý.